Co, Lukáši, dostaneš za to pizzu, že to natáčíš? A to jenom tvrdý cash. To je ten čas vlastně. Víte, on tam dál, kdy ty tak jdu. To je úplně dovolný to nazvat. Dej mi to. Dej mi to ještě. Ne, vůbec. Tam bys narazil na sociální věci. To máš, Maška. Jsem úplně chtěl, abych ho navizoval na jo, no, asi jo. Kaši, kam si utek? Před 30 lety byl taky, když se dělal tady krátky. Malej Tomáš! No, dík, 329. Jo, ty má pasta. No, jsou dobrý. Tyhle vypadá, že bych řekla. Já se rozbrý. Já jsem viděla to na celý den. Fakt? Asi tak. Jo, čuva, ti to ukážu. No. Já nemám ani věc, já mám zase. Máš ještě tabule, jo? Hm. První vypadá. Já jsem půjčil. Já jsem viděl. Člověka přijde na cestě. Bleška vole, má to horce. To je sedí Radek na tom, no. A nemáme nic hodně pys. Já myslím, že máme dvakrát týdně mikaučku se zdůvodněm. Já se na něj říkám, že se na něj vytáhnu taky. To. Ale já jsem asi jediný ze tří nebojím. Se z něj zesrám. Co? Jsme hráli minulý.
už skončila minulý rok třetí. Za Slaví. Sparta byla druhá. Dobře! Pojď, pojď, pojď! Lukáši, máš hezký vansky. Nějaká
A kde jako byli? Nevím, kdy to bylo, netka po mistrovství světa, čím tam byly samý Argentinci. A to bylo potom nějaký děde, a to byly dva děci, jako nejlepší Argentinci. Celý to mistrovství světa. A začal jim tam dávat malé. A vyhrál nějaký kolik kávu. Jo, já jsem to nějakého fanoušku. Thank you.
Oh, come on,
ale vybírá už. Oficiálně zprávce.
Vy se z toho poserete, ty vole, to už je druhej, vole, co by byl vlak polba. Na tuhle tránu už musí dát sučilé z každého, protože se jdu po samé.
Martin! No! Yo! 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 Yo!
protože má taky dát hrota. Co to nebe střídá? Ale dá hrota. Kámo, hrota do toho lápna. Střídáme, jo? Střídáme. A on to dá ještě po zálitru. Martin, to je za litra. Abych
říká, abych to trefil na bránu, a přijde to letěl za hlavu, to je to tak, ale já Pojďte, kluci! Pojď, já si klidu!
jdu! Dáme kolu, kde ani neslyšeli. Tenhle zařuje. Tak ty zařuje. Tak ty zařuje. Tak ty zařuje. Já chci remízu, aby šlo do penalty. Tady se můžeš stříhat v krově. Nabízíme se! Jsem si jistý. Jo. Otoč, musím nakopávat, otoč! Hej, Dané,
tam je děcák. A opět. Ty vole, to má ten šuper. Přesá tam chodí jak McGregor. Čení na klub! Čení včera, kámo. Čení se včera na tuto soudu, jak to spojíš, že to se včera. Ne, tak mám tam jako čení. Slavu. Už tam slavu.
Pojď tam bojovat! Pojď pro balón!
Nebeskýma, nebe!
Časovaný na 20 minut vždycky, takže oni ho tam pošlou za chvíli. A komu má nahrát jako? On je tam a pět víc je tam to, nikdo není v toku. Ne, můžete, pojď. Tam je sám a pětí, že tam něco má dělat jenom Thank you.
Ale jako vám si říkám. Máš, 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 má
pomalu. Taká záda. Co?
Thank you.
Thank you.
Výborně, Ragnar. Máme